V jedné mořské dalině se potopil parní hlubině, jen 3 malé citronky zůstaly plout na hladině. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Zůstaly plout na hladině. Jeden z nich povídá: přátelé, netvařte se tak kyselé, vždyť je to přece veselé, že nám patří moře celé. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Ryba, roba, ryba, roba, ryba, roba, čuču. Vždyť nám patří moře celé. Lásce ze dvora, takhle velká brambora. Neviděla, neslyšela, že od někud ze zhora padla na ní závora. Co koukáš ty, bramboro, na tebe ty závoro? Kdyby tudy projel vlak, byl bych z tebe brambora. Byl jeden strop, na tom stropě byla díra pro velkého netopíra. Díra jako hrob, hop, hop, hop. Louka, hop, hop, hop. Byl jeden strop, na tom stropě byla louka pro mouchu a pro pavouka. Louka plná nos, hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Byl jeden strop, na tom stropě byla díra, do té díry chytli víra, jako pod poplo. Hop, hop, hop. Takže by nám někdo z těch předškoláků stoupne si, kdo je předškolák a kdo jde do přípravky. Tak, bezvadný. Tak si sedněte, jste šikovné děti. A já tady, kdo první se hlásí? Adámku, pojď. Tohle je to ono? Jo. Tak, my jsme dělali grafomotorické cvičení. Pojď, Adámku. Grafomotorická cvičení s říkánkou. Tak. Méďo, méďo, medvěde, polívka ty nejede. Na tvůj nosní jazyček dáky medu hrniček. Výborný. Tohle vidí, jasně. Naše puntikatá. Naše slípka. Klope na pá, snese, vejce na to tata. Večme i přes paní, říká nám to krákání. 1, 2, 3, 4, 5. Co stojanku na hlas, co sněh, solistky. Jablonky pečený, byly málo zmaštěný. Co děláte sedláci? Co děláte sedláci? Co
Výborně, zatleskáme si. Auto už je tu. Pojeď, mámo, pojeď s námi, za chvíli jsme za horami. Auto už je tu. Jen se, mámo, mi hneš vrátit. Jen se, mámo, auto už je tu. Jen se, mámo, vyhneš vrátky, dojedem až do Poháry. Auto už je tu. Prší nevadí. Prší, jen celý den, tam s koníčky pojedeme na Lukáš. Tleskáme si. Kukačka už zakukala, papalinka zaplakala. Zase plná popelnice. Tak. Zase plná popelnice, je tam chleba, jitrnice, papír, mota, to se přece nedělá, lidi, to se nedělá. Tak, to jsou naši předškoláci, kteří odcházejí už do velké školy nebo do přípravky. My se s nima dneska loučíme a jako na památku Počkej, nevopěš. No mě to nevadí, děkuji. Já jsem zvyklá od Maříska, takže to je něco na památku, dostanete od nás medaile, abyste tak. Tak já si vám takhle na ruku, ono to bude možná se dobře potom si taky začneš stavit, jo? Abyste si na nás taky někdy vzpomněli. Tak tady máte takový krásný diplomy, tady jsou děti ve škole, tak tohle je pro Matěje. Tak Matěj, ať se ti líbí ve škole, ať jsi šikovnej kluk v přípravce. Tak tady máš. Tak já ti dám medaily. Medaily a tadyhle máš ještě takový omalovánky, knížečku takovou. Tak Dominik ten tu není, Adámek, tak Adámku, ať se ti líbí ve velký škole. To tady velký paučiny. Adámku, já ti dám medaily. Tak Kačinka, A velký paučiny třeba taky. Velký pavouky. diplom, knížečku a medaily. Třeba velký pavouk. Verča, ať se ti líbí v trhanici, k té přípravce. Třeba taky může mít velký nohy. Tak, Mami. Verunko, medaile pro tebe. knížečku. Tak, Míšanku, ty jsi největší předškolák, měj se hezky v té velké škole. Ať si